Takže čaj všichni sinistr sám. A vítejte u takového trošku zvláštního formátu videa. Bylo to takový, takový zvláštnosti o bambulapce, takový zajímavosti, který možná víte, možná nevíte, ale já vám je řeknu, čím se liší vlastně jako bambulapky od jiných tiskáren. A Samozřejmě jste si určitě všimli, že teď vychází jenom takový ty short videa, takový ty krátký. Je to z toho důvodu, že se blíží Vánoce a spousta lidí bude přemýšlet, co tisknout, co netisknout. Takže se snažím dávat nějaký inspirace do těch shortů. Samozřejmě teď je nejlepší čas tisknout, protože venku je počasí, jaký je. Je tam zima, prší tam, sněží tam. Nusně je tam. Takže si dáme intro a řekneme si nějaký ty, dejme tomu tři, aby to nebylo tak dlouhý tři, takové zvláštnosti, odlišnosti od Oni od jsou ostatních tiskáren, co se týče bambulapky. Tak jdeme to. a vložíte slevový kupon Sinister 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže věžte a nakupujte. 3D fancéze. Otiskaře pro První taková zajímavost na bombu je to, že vlastně na žádný ose nemáte koncový spínače. Jo, bambulapky výsledku používají sensorless homing, neboli to, že prostě ty, ty drivery, co tam jsou, tam vlastně výsledku nejsou drivery, jsou tam přímo čipy, takže ty čipy, co tam jsou, snímají vlastně, snímají vlastně nárazy té hlavy do těch konců těch os. A to bere jako home. Jo. Můžeme si to ukázat, protože spousta, spousta jako lidí se toho děsila, že jim ta hlava naráží a že to jsou velké rány. Takže si tady teď hodíme home všech os. A můžete si všimnout, že ta hlava opravdu tady vepředu narazí a tím se jako zahoumuje, tím jako má ten koncový spínač, jo. To samý udělala na konci ička, že prostě jela, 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 a narazila. A pak jela sem a narazila. Takže bambulapka nemá žádný, žádný vlastně jako koncový spínače. Je to všechno sensorless homing a na bedu je to ještě zajímavější. Takže až dojede home, tak si řekneme, jak to funguje na bedu. Tak. A jak vlastně homeuje, jak jste teď viděli, že to očukává, jak vlastně homeuje bed? No, bed homeuje tak, že vlastně tady dole, nevím, jestli to bude vidět, Uh, jsou uh, tady dole jsou uh, vlastně tenzometry. Tady je jeden tenzometr, tady je druhý tenzometr a tam vzadu je třetí. Jo? A on vlastně on ten bed vlastně na těch tenzometrech položený a uh, on vlastně snímá ten tenzometr, tenzometry vlastně snímají uh, vlastně snímají ten tlak ty trysky na tu, na tu podložku, na ten bet. A Kdyby někdo nevěděl, co je tenzometr, tenzometr je prostě senzor, který snímá tlak. Jo? Snímá, převádí tlak na elektrický signál. Jo? Dokáže měnit, jakým, jak moc vlastně ta tryska tlačí, dokáže měřit kolik síly vlastně na ten, na, na ten senzor je vynaložený. Jo? Takže to jsou takové dvě, takový dvě jako zvláštnosti na bambulapce, že vlastně nemá koncový spínače a na bedu používá vlastně tenzometry, což, což pokud se nepletu, tak tenzometr používala jenom k reality, CR6. Něco takového nechci moc kecat, ale není to moc rozšířený jako není to moc rozšířený leveling. Jo? je to takový zvláštní trošku. A další zajímavostí, na, když už jsme jako u toho bedu, tak další zajímavostí je to, že vlastně uh, P1, P1S, X1, X1C, X1E používají síťový napětí, ne jako ostatní tiskárny, že, že ten bed mají 24V nebo 12V, tohle ten má 230 V. Takže v výsledku v té tiskárně, a proto máme mimochodem takový odběr, jo? proto mimochodem, když nařívá bed, tak žere 1 kW, jo? protože vlastně to je vlastně 1000 W protože on vlastně tam má jenom vzadu relátko a to relátko sepne vlastně fázi a nulu do toho, do toho bedu a tím nahřívá. Jo. Má to vlastně bed 230 V. Je taky taková zvláštnost a unikátnost tohle z těch bambulabek. Jo. Což jako taky spousta lidí neví, Tak jo, to by tady z toho videa bylo úplně všechno. Nechci, aby to video zase bylo dlouhý a aby spoustu lidí výsledku nadávalo, že je to dlouhý. Známe se. a samozřejmě, pokud se někdo chce někdo něco zeptat k těm, k těm výsledku zajímavostem, můžete psát do komentáře nezapomeňte na like, odběr kanálu, zvoneček a to, co všechno znáte. Mimochodem, díky za to, že už je vás přes 900, co mě sledujete. Docela si toho vážím, protože přece jenom ta zpětná vazba v poslední době byla v výsledku kritická spíš než jako to, ale jsou tam i dobrý komentáře. No a u nějakého jiného videa nějakých jiných třeba zajímavostí nebo nějakých jiných tady s bambulapkou, jiných typů a tak. No, zase čáves. A nezapomeňte, ať to tiskne.